Dobrý den, vážení a milí přátelé, já tady mám dva prima kamarády, nádherné kocůrky můrky. Oba dva staršího věku, takový dědečkové už to jsou. A oba dva mají své zdravotní potíže. Tady máme chronicky nemocné horní cesty, dýchací udař bujánka a nemocné ledviny, chronicky. A tady máme štítnou žlázu nemocnou a také chronicky nemocné ledviny. A kluci se tady položili do pelíšku, moc se jim to líbí, jsou úžasní. Parádničci a oba dva jsou takový klidný, kocourkové, úžasný a každý, vlastně každá kočička z útulku, včetně tady těchto dvou dědečků, si nesou své různé prostě zdravotní potíže, svůj příběh. Co se týče vlastně obou kocourků, tak musíme říct, že to byly velké napínavé příběhy. Dokonale si pamatujeme, v kterých klecích, hospitalizačních boxících kocourkové byly, když přišly. No a zkrátka dobře, bylo to velký a napínavý a příběh se píše dál, chlapečkům přejeme hodně zdravíčka a vy se mějte krásně a my se zase ozveme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc, krouží tady holka.